Dámy a pánové, naším dalším hostem je Mikolas Josef. Mikolas Josef nedávno soutěžil, to vám chci vrátit, nedávno soutěžil na soutěži Eurovize, nebo jak se to přesně řekne? Ano, řekl jste to správně. Soutěž Eurovize. Já jsem to asi trošku podcenil, protože já si to pamatuju jako mladý, tím, že to bylo ze západu, tak to bylo něco úplně pompézního a myslím si, že dneska jeden z velkých užitků, který to má, je pro ty interprety a pak, že jsou části světa, který to sledujou víc a části světa, který to sledujou míň, ne? Protože jsem si všiml, že třeba Izraelci ty jsou z toho úplně v tranzu. Možná i proto, že ona vyhrála, ta jejich nějaká zpěvačka, že jo? Ano, je to tak. Je to no. Tak. Ale jako, ono to má svůj význam, ale já jsem to možná podcenil, protože já to pamatoval, když si to bylo jako úplně pompezní, že jsme na to vůbec mohli koukat. Tak dneska toho je tolik, že... Já si pamatuju, že když šel Karel Gott, já si to nepamatuju, ale... To jsem se chtěl divit teďko. Ale Karel Gott před mnoha lety reprezentoval Rakousko právě. Ano. A dneska Eurovize je vlastně Evropa plus Austrálie. Hodně se to kouká taky v Číně. No. A... Ono se to proměnilo trošku, modifikovalo. Ano. A jsi takový květovaný, hodně to nějaký trend. Já jsem si začal připadat jako starý kreten. Já jsem si říkal, že Eurovize není moc zábavná, že to se to bude změnit. Ne, teď mě to zaujalo, jsem si říkal, jste přišel jak Mauglí úplně. A je, tak chápu, jste přijel ze světa, to asi letí, nebo tohle taky, ty kytky, že jo? To mě vůbec nenapadlo, že to bylo muži kytky. A teď, to teď půjde? Ne, hezký přece ne. Já proti tomu nemám hustistko, ale já tady jenom jsem si uvědomil, na mě není kvítek, že jo? To mě taky ne. No, vy taky ne, jste jak... Ne, ale tak já se tady... Počkejte, ještě jsem se... Pojďte, pokračujte. Ještě jsem se chtěl zeptat. Mikolas Josef, já pořád jako blbej jsem si myslel, že vám přehazujou křestní jméno s příjmením. Není to tak. Vy jste Mikolas křestním a Josef příjmením. Ano. Čili když vám řeknu Pepo, tak je to jako Krauzi. Ano, přesně tak. No a to je teda jako trošku blamáž v českých poměrech, v Zubenku, ne, ne. To úplně nevím, ale je to tak každopádně. Mikolas Josef. No, ale tak vy jste se velmi dobře připravil, taky jste velmi dobře dopad. Jste spokojený? Jsem spokojený. Myslím si, že my jsme měli malinko problém se zraněním, který tam proběhlo. No to jsem četl, první... co se vám stalo? Něco myslím, se zádama? Nebo co? Trošku problém se zádama jsme tam měli, no. A co nebo jste spíš měl? Já. Měli, tak máte jedny záda, ne? Je to tak. A co se vám stalo se zádama? My tady jsme... to máme, no. Ano. No. To není úplně nejpozitivnější fotka. My tady dáváme někdy i nepozitivní. No každopádně toho, co se nám takhle stalo... Ne vám, jako vám. Ale bude jako týmu, protože my jsme tam byli jako delegace takhle celá, takže označuju nás a když řeknu, že jsme z toho byli vystresovaní, tak jsme z toho opravdu všichni byli vystresovaní. Ne to, že jste byli vystresovaní, chápu, ale říkat boleli nás záda je divný, ne? Vypadá, že jste jako panovník v podstatě. Podali nás záda, tak jsme si je nechali ošetřit. Ale, no a co se vám stalo s těma záda? Tak já si to rád poslechnu. Jo, tak těší, jo. Že i mladí lidi mají problémy se zádama. Jo, nejste. No a co to, tak to možná byl stres, ne? Malinko to byl stres. My jsme přilítali na zkoušku. Odlítali jsme asi ve 3 ráno a hned ten den byla zkouška. Moc jsem se nerozehřál a měli jsme tam akrobatický prvky trošku. Aha, ve vystoupení. Ano, který tam probíhali, já jsem trošku špatně dopadl. A i když jsem špatně dopadl a cítil jsem, že něco není úplně správně, tak jsem to udělal ještě párkrát a pak jsem neodešel úplně po svých. No. Mně se stalo něco podobného, když jsi na slovenský mis a ani jsem nepuskakl. A udělal jsem to jenom jednou teda. Nemělo cenu to opakovat, ale... vy jste si to i sám jako produkoval nějak, napsal tu písničku, zorganizoval si tým teda? Je to tak, já jsem vlastně minulý rok mi přišla nabídka, abych jel s písničkou, kterou produkoval někdo jiný. Nakonec jela Martina Bárta právě na Eurovizi. A já jsem řekl, že tohle to úplně dělat nechci. Nebylo by to asi něco, s čím jsem se cítil dobře na tom pódiu. Takže takhle já jsem jel s písničkou, která byla moje, já jsem si ji napsal. Jsi si sám napsal? Si ji produkoval. Vy jste jezdil různě po světě, po Evropě, že jo? Ano, je to tak. Já jsem začal tady,
tady v Praze, když mi bylo asi tak 15 let, tak jsem vystupoval v Kobylisích tady v metru, tak jsem se snažil takhle ze sebe ztratit trošku trému. Jo, byste to bral jako trénink takový? Je to asi nejlepší trénink, takhle. Teďka jsem se akorát vrátil z Londýna a tam lidi, tam je úplně normální, že lidi chodí na ulici, ani vlastně nehrají třeba pro peníze, jenom si jdou prostě zahrát, dojimovat a jsou takhle před lidma, takže myslím, že to je nejlepší způsob, jak ztratit trému. Samozřejmě já jsem se takhle vydělával na svůj první videoklip, takže... No to chápu. No ale takže tam jste přijel se svou písničkou, dopadlo to dobře. Dopadlo to na 6. místo teda. A čtvrtý jste byl u diváků? Čtvrtý jsem byl u diváků. Co tam hraje roli u diváků? Jak se jim to líbí? To je něco, co asi je hrozně těžký říct. Ne, jestli to je jako vzhled, nebo ta písnička, nebo všechno dohromady. To opravdu nevím. Například reprezentant Švédska Benjamin Ingrosso, ten skvěle skoroval u Porot, ale diváci, ač pro mě to bylo třeba famózní, tak mu tolik bodů nedali, ale u nás to je hrozně moc o chemii, si myslím, a buď na ty lidi dobře působíte, nebo prostě ne. Takže. No a teďko teda máte jaký koncept? Můj koncept? Jaký je teďka můj koncept? Můj koncept je teďka studiový koncept. Teďka jsem se vrátil zpátky do toho, co jsem dělal před Eurovizí. To znamená, že já teďka dělám další písničky, ano, taky přišlo po Eurovizi spousta nabídek, takže hraju po festivalech, produkuju hudbu taky pro ostatní, mám spoustu studiových sessions a nahrávacích vlastně, říká se tomu songwriting sessions, abych to přeložil, tak jsou to psací vlastně... Schůzky těch, co píšou hudbu, takže takhle já teďka cestuju a cestuju takhle po Evropě a promuji dál. A jste původně od někud... Od Znojma nebo odkud? Ne? Ano, je to tak. Je to tak. Já jsem se teda narodil v Praze, ale dětství, nebo považuji si tak trošku víc za Moraváka asi než Pražáka. Tam jsem strávil své dětství a tam mě to hodně ovlivnilo. Ta muzika mě tam hodně ovlivnila. Já jsem vyrůstal vlastně na věci, co mi ukázal tatínek, takže Fleret, Vlastaredl, Čechomor a tak dále, takže hodně folklor. No a vy nám tady potom zaspíváte, ale ještě předtím, než nám na závěr zaspíváte, se chci zeptat, a z hlediska vkusu českýho, tak kam byste se tak zařadil? Jako stylu, ne vkusu. Já se tady tomu snažím malinko vyhnout. Jo. Myslím, že to nedělá úplně dobrotu a myslím, že člověk by měl být hodně svůj a moc se nesnažit zapadnout do nějakého žánru. Já jsem hodně multižánrovej. Já taky. Jo. Ale zatím jsem si nevybral. Já jsem tak multižánrový, že jsem se vůbec nerozhodl ještě. Klasika vám jde? Začínám ty housle pomalu. Jo, slyšel jsem. Já chci jezdit Zinovéfou totiž. A prosím vás, vy říkáte někde, že byste chtěli vyhrát Grammy? To je jeden z můj... No to je správný, no proč ji nevyhrál? Chtěl bych, no. Chtěl bych. A kdy? No. Zítra. To samozřejmě bude trvat spoustu. Nemáte na to nějaký takový koncept, nebo vám je jedno, kdy je hlavně to vyhrát? Je asi mít dobrou, nějakou takovou zdravou vizi, samozřejmě to úplně nepřánět, ale jednoho dne bych se rád dostal do Ameriky, do amerických rady a do jejich list umělecký sekce. Tak to je takový můj malý sen, ten největší sen je asi ten, že Miklos Josef jednou bude tatínek a bude žít v momentu. A tohle je jenom takový můj pracovní sen. Víte, největší sen je, že Miklos Josef bude tatínek a bude žít v momentu? Bude žít momentem, asi řekl špatně teďka, ale víte... Největší sen je teda Miklos Josef tatínkem. Ano. A bude žít momentem? No, největší sen je... To je tak snadný, bej tatínkem a žít momentem proti Grammy. No, jak pro koho asi? Jo, takhle. Jak máte nějaký problém? Nebo já se na to těším jednoho dne hrozně moc a těším tak počkejte, jak je to? Tak tohle je první a druhý je Grammy až, jo? Já si myslím, že... Ano, tak to je. Rodina má u mě tak trochu jako prioritu. Ale... A to se může stát, že poznáte nějakou přítelkyni a Grammy padne. A Grammy padne. Já si myslím, že Grammy a rodina jdou tak trošku dohromady. A záleží to asi na té přítelkyni tak trošku. No. Končí to tak, že budete říkat tý partnerce Grammy. A budu jí hladit každý den. No, hladit každý den, ne ze začátku. Někdy to pak malinko opadne, ale... No, také to funguje, ok. Ne, tak to mě zaujalo, ale tak proti gustu žádný disputa. Samozřejmě, ale tak čím jste jaksi mladý a bez závazků a to, tak máte tu šanci se věnovat té práci větší, než pak s partnerkou a
jako tatínek. Že? Jo, tak samozřejmě, možná už to v mém případě trvá až moc dlouho. A... Jo, no tak počkej, tady tě mám pár let. Je mi 22, ale už to dělám od 14 a dělám to hodně intenzivně. A... Čili vy jste už utahanej ve 22? My jsme tady opravdu unavený rozdíl. Ne. Jste oba krok, no ale tak. Ne, já jsem... Já jo, jsem... je ještě starší než vy dokonce. Ano. A jsem přišla za babičky v podstatě. No ale tak to je taková vaše představa. No a zároveň, když jste tady v Česku, tak jste v Praze, nebo jezdíte i na tu Moravu? Jsem v Praze, na Moravu jsem se už nějakou dobu nepodíval, ale měl bych tam za babičkou brzo vyrazit, rozhodně. A žít s ní taky chviličku momentem. Co tím jsem asi nejvíc chtěl říct, je, že jako... že... Mě zaujalo tohle momentem, jak jsi na to přišel? Jak jsem to přišel? To víte, tak člověk občas jako přemýšlí, takhle... Jo, takhle byste nad tím přemýšlel, to jo. Jste si sám vymyslel? No. A jak to vypadá, když žijete momentem? Jako, že si říkáte teď... Ano, tady tomu, přesně tady tomu. Ano. Tomuhle tomu. Ano, tady tomu, že teďka tady sedím po spoustě letech práce tady v tom křesílku. Všichni tři tady žijeme momentem. Jo? No. My si zase říkáme, to je dobře, že je tady Mikolas. Možná si někdo říkáme, ježiš, to až vyjde to, na to se radši nebudu koukat ani a říkáme si, ježiš, Maria, co, jak jsem tam mluvil, ale ne. To už pak je jedno, to už je pozdě. To už je. Ne, ale jako já se chtěl vědět, čemu říkáte, to žiju momentem a to je teda prožitek toho momentu, který já si myslím, že to je celkem častý téma, hlavně tady dneska u mladých lidí a v této generaci. Znáte to? Svým. Jo. No. Tak já žiju dost často momentem, když třeba já ležím. Já byl bez žil do teďka úplně bez momentů. Já se furt honil nebo odpočíval a teď si chvíli žiju momentem. No. Poprvé. Tak to je super. Tak je to dobrý, ne? Jste tady oba. Já jsem tu s váma, vy se mnou. Ještě to pivo chybí teda. Pivo chybí vám, no. Vám chybí pivo. Co vám by tak, co byste si dal? Já jsem celkem v pohodě. Chcete tady tu zdravotní krabzinádu? No, vy s těma zádama pijte zdravý nápoje zatím. Jak si tomu říkáte ještě jednou? Krabzináda. Krabzináda, já se tak jmenuju, víte? To jste vymyslel. To je nápoj. To jsem žil momentem jednou. A napadlo mě to. Jsem si říkal, jak já tě mrško nazvu? Krauzináda. Dobrá krauzináda, dobrá krauzináda. No, to je velmi zdravý a pro zpěváka jak dělaný. To je nové fit tam, to je jedno. Jo, tak dík ještě. Ne, ona chce pivo i to. Ona to jenom předstírá. Dobře, tak jsme domluvení, každopádně nakonec nám zahrajete. Nakonec vám zahrají. A zaspíváte. Ano. Mikolas Josef.